Chcete ve vaší městské části více zeleně, či víte o zanedbaném místě? Nebo se někde necítíte zcela bezpečně? Právě pro řešení takových otázek spouští hlavní město s podporou městských částí a tentokrát i ve spolupráci s Národní sítí zdravých měst České republiky projekt pocitové mapy. Cílem je získat od veřejnosti zpětnou vazbu, aby bylo možné zlepšit kvalitu života ve městě jako celku. My teďka tu pocitovou mapu děláme na celou Prahu, takže na 22 vlastně těch velkých městských částí. Pro některé z nich to bude vlastně první zkušenost a my se budeme snažit, aby se nějak naučili s těmi daty pracovat a aby opravdu potom ta práce s těmi daty vedla k těm pozitivním důsledkům. Veškerá data pro projekt poskytuje hlavní město na jeho stránkách a na stránkách příslušných městských částí se v rámci pocitové mapy objeví 8 celoměstských otázek. Jejich zodpovězení zabere 15 minut. Podněty zpracovávají studenti z Olomoucké univerzity a další organizace. Do projektu je zapojena Univerzita Palackého v Olomouci, která vlastně zajišťuje celé technické řešení té mapové aplikace, realizují to místní geoinformatici. A jinak dál plánujeme být v kontaktu s dalšími organizacemi, pro které budou samozřejmě zajímavé ty výstupy z pocitové mapy, to znamená Institut plánování a rozvoje, TSK, policie, různé svozové společnosti a tak dále. Projekt trvá od května do září, poté se vyhodnotí výsledky a seznámí se s nimi městské části. Já bych chtěl poděkovat předem vlastně všem občanům, kteří se zapojí do tohoto projektu a kteří se najdou ten čas a ty pocity do té pocitové mapy zadají. Podle radního se jedná o cenou zpětnou vazbu od veřejnosti. Díky této pak Praha může lépe a efektivněji pracovat na celkovém zkvalitnění života ve městě. Lenka Castillo, Televize Praha.